Takže ahoj, vítejte u mého dalšího dílu ze hry Můj hřebček Bílá potoka. A jako první jsem se rozhodla, že si koupím koně. Bude to fixy, tady to. Ale bude se jmenovat Indiana. Tak, hotovo. Žádné rozmýšlení. Tak. Takže půjdeme si nejdřív ještě nakrmíme koně. Ne, kdo ne. Takže půjdeme odzadu, to je tak lepší. Takže tady máme vizi. Ale se toho stítňu. Ale já je nepřijmu, protože už mě to nebaví pořád. Pořád hosty a takové. Mám práci. Takže půjdeme si ještě od ní získat důvěru. A půjdeme se teda na ní projet a pojedeme do lesa. Dobře. Tak. Plachnu jsem nechtěla. Ano. Chtěla jsem mluvit vyhřebel, co? Takže. Takže, získáme se od ní důvěru, půjdeme jezdit, já bych chtěla jezdit až do konce dne. Třeba po celém lese, třeba bychom si dneska udělali výlet k tomu vodopádu. U vodopádu jsem ještě nikdy, ne, jako byla jsem tam, ale ještě ne, když jsem natáčela. Takže tam pojedeme. No tak já myslím, že má dost. Takže zapoteme i copánky, půjdeme do lesa. Půjdeme do lesa a teda k vodopadu, jak jsem už řekla. A potom třeba další den bychom mohli jet třeba na louku, si zaskákat chvilku. Takhle se můžeme skákat, když narazíme na nějakou překážku. Teda určitě narazíme na nějakou překážku. Jo, tady máte ten řepčín. Stání. Žádné stání. Já jsem nevšimenoval. Všechny ty závody mám vyhrát. Takže, tady jsou louky, tady, jo, tady mám mostu. A tady už se nemůže. Tady žádné hříby. Jedem. Mám 3 hosty. Takže já se podívám na mapu. Takže pojedeme tady, kolem toho, tady je druhá jízda. Sakulenky. Pojedeme kolem druhé jízdy, kolem třetí, zahneme se. Tak ho dopadu. Jo, už to mám. Budeme jít docela rychle, abychom se tam dostali co nejdřív. Nemusíme jezdit jako úplně moc rychle, jako prostě jenom chvilkama. A uděláme ještě
speciální video parkour a... A ještě udělám trénování toho, trénování diva. Ale jasně, že si vezmu nějaké hříbě, které mám málo, protože se mě nebaví zrovna toto. Takže to je myslím... Jo, to je druhá hříba, tak pojedeme. Už to mám, fík, a pojedeme. Pojedeme tady přes ten most. Ale nemá žádné zkušenosti ten kůň, když jakože, když ho koupíš, to nemá žádné zkušenosti. Tak, udělám se. No zrovna půjdem takto, takto, takto. Takže, ty můžeme jít. Tady zahneme. Takže jedem. A se nám dostaneme rychle. Tak už tam budeme za dlouho. A ne za tak dlouho. Takže to myslím, že tady už. Jo, tady už to je. Ten vodopád. No tady už to je. Takže jsme teda u vodopádu, zkusím nám vět. Tak věď tam. No tak to vezmeme druhou stranu. Ale vezmeme to tady mám. Tady to asi nejlepší nebo. Kde to je? Jo tady už to mám. Musím obět jen velký kámen. To je zrovna překážka. Kdyby měla Indiana chuť. Teda. Fizi. Já upřímně na Indiana, všechny se tady dřív dostala. Jeden tady má. Tak ježiš, teď se mi tam zase nepodaří vjet. Takže to asi neuvidí to. Ale teď mně se to... No, tak tady má. Otoč se. A jedem. Jedem. Ne, tam ne. No, takže tam nevědeme. A jdeme si přeskočit tu. Tak to je takové video. Ale já se tam chci dostat. To naposledy zkusím. A víc, já jsem se tam dostala. Už si teďka nejde. Chci si zkusit něco předat. Uhau. Takže doskáčeme dovednosti a potom už to budu ukončovat. Já jsem teda jezdit do konce dne, ale už to bude zbytečně dlouho. No, takže já se s vámi rozloučím a čau čau.